takže dneska tady máme balíček. Už jsme ho tady rozbalili z igelitu, takovýho. A budeme z toho, je tam 11 věcí, takže já budu mít 6 a ty budeš mít 5. Já vůbec nevím kolik, no tak jako klidně. Hej, Ale ta jedna je nejlepší a tak já jdu nějakou vybrat. Počkej. Já to rozbalím. Takže jak můžete vidět, tašky plný věcí. Takže jednu hned jdu vybrat a vím, co to bude. Je to takovýhle krásný medvídek s květinkama. Moc hezký. Tak já tady asi má půjdu na další věc. květinky, ale to nevadí. Takže za mě 10 z 10. Jako jo, 10 z 10 bych dala ty věci. Takže vyber. Tak já jsem... Ne, to ne. Ne, tohle nechci. Tady, třeba to tohle. je první, takže to To ani nevím, co je, Počkej, to je mistička. není to tam vidět. To je jako mistička nebo co? Počkej. Takhle, jo. Tak se do toho třeba můžou dát hříšky takhle. A nebo něco. Jo, já myslím, že to třeba dá paštičku pro pejska, takhle. Tak. Já jdu vybrat teda další věc. Tady v té tašce už nic není, tak to můžeš vyprávět. Tady jsou bublinky, mají prasknout? Praskneme je? Tak je praskneme potom. No. Jo, tady. Tak počkej, to nebudu brát. Tady to je co? No, tak. OK. Takže není to Shane, jo? Je to jenom od Shaneu v tašce. Takovýhle krásný lekní, ne? Takovejhle. Další takový krásný fialovo-růžový, úplně růžový. Takovejhle. Ten fialovo-růžový byl asi nejhezčí. Mně se líbí Tak já vezmu další věc. Počkej, vem tohle. Jo, to chci, to jsem chtěla. Ne, to pak otevřeme. Tady je miska pro psa. Tady to si necháme nakonec. Tak to je obří. To bude mít hodně jídla. Tak to je fakt dobrý. Super. Tak tady ještě je nějaká věc, jo? Dej sem. To vím, co je. Dobře, tak tady to se bude asi... Jo. Tak to je dobrý, ten malý a hezký. Koukejte na to je tak roztomilý. Takhle a tady je takhle ještě tohle. Tak to je fakt dobrý. Tak já mám asi tuto věc. Ne, počkej. Ne, tak ty rozbalíme potom nakonec. Tak ne, tady to rozbalíme. Tady ještě. Ne, tady to jdeme rozbalit. OK. Akorát nevím jak. Mám nůžky. Takže my to jdeme rozbalit. Takže je tady taková, no prostě na svíčku je to. Takhle se do toho dá svíčka. Tady pak máme takový světel. Tady to. Tak to je asi na Vánoce projektor. Ale asi není nabitý. Pak vám to možná ukážu. A teď jdeme rozbalit. Kterou si vybíráš? Já chci lvíčka. Já chci tohle. OK, tak já... Tak jdeme to zase rozbalit. Takováhle dlouhá sukně, ta nás nezajímá. Já tady to hodím. Víc než zajímají tyto buldočci. Takový tady bílý jsou a černý. Jsou to pokladničky. Jo. Tady Když to takhle otočí, tady tak tady mají ještě takový proužky. Tady ten ale není není moc vidět, protože ona je to černá. Tak to jsou pokladničky, počkejte. Já to tady dám, abyste to viděli. Tak. A teď přichází ta poslední finishová věc. A to je toto. Tak něco by si chtěla nejvíc, ne? Co by si chtěla nejvíc? A já vím, co v tom je. A co by si jinak chtěla nejvíc? No asi tady to, ale... A oni jsou obě korgy a jedna je hněda a jedna dobře, takže černá. jdeme to otevřít. A já bych popravdě chtěla tu černou, ale ona tam je. Takže my si vezmeme asi tady jsou druhy a je tam tohle. Můžou tady být tyhle, ale je tam tady ta. Já bych popravdě chtěla asi tu hnědou vedle. Tady. Ale je tam tady ta a ta je taky hezká, takže to za chvíli poskládáme. Takže jsou to takovýhle mini dílky, takže to radši poskládáme a pak vám to ukážeme. Takže my to jdeme poskládat a pak se vám ozvem.